V minulé epizodě jsme úspěšně založili lanku na Žižkově, kde exploze jsou na denním pořádku a kde zbytí od ženy je dost pravidelné. Bohužel jsme neměli moc šanci expandovat, protože jsem měl paralyzující závislost na World of Warcraft. Legální biznis je ale stejně jako v reálném životě velice neprofitabilní. Musím najít nějaký další prostě metody toho, jak vydělávat, jo, takhle by to dál nešlo. Crack, nebo krypto, můžeme investovat, no tak na to nemám kapitál, ty vole. Že bychom cracknuli hry, jasně, my nemůžeme crackovat hry pro svoji hernu, ale můžeme crackovat pro využití nějakých lidí, co chtějí využít pro osobní účely. Tak jo, přes CMDčko se joinu, ok, dobře. Join, server a IPina, jo. Jo, počkej, to byl example, já jsem dement, já jsem přepsal ten example, já jsem obsal ten příklad. Command confirmed. Tak, co tady máme? Máme tady cracked stránku. Minecraft můžeme cracknout a Mogus můžeme cracknout. Jak crackovat? Aby si cracknul hru, musíš najít ten správný port. Aby si našel správný port, musíš skenovat porty, co ta hra má. Jo? Takže budeš odesílat package na nějaký ty porty. Potom najdeš správný port, musíš ho potom cracknout. Zkusíme cracknout Amogus. Má to tady IDčko, který musíme obsat. Send package. Potom tam odepíšeš ID. 97 a třeba 10. Prohledáš takhle 10 těch portů. Až na to, že vyloženě nás to zastavilo už u podělaných 10 portů. Please wait to resend package. Ty vole! A teďka nám vypli šťávu, skvělý, ty vole. Teď normálně moje kavárna vypadá, že je záminka na dělání prostě nějakých shady aktivit. Tady jdeme prohledat ty package. To si děláš prdel! Zasranej terorista zase! Kurva drát! Tak ty jsi normální čurák, ale. No ono dokonce i novou klimošku mi sejmul. Ty vole, já musím konstantně stavět znova ty stoly, ty vole. Kemo, kde je Among Us? Pojď, pome, dělej. Yes! Máme správný port. OK. Dáme crack. A ten správný port. 128. Startuji crack. Yes! A už crackujeme Among Us. Výborně! Zatím můžeme třeba zamést. Jo, cracking completed. Jo, můžeš v My Cracks najít svoje cracky. Úžasný. Zapsat na disk. Dobře, a můžu cracknout samozřejmě Among Us na disk, skvělý. Asi se budu chtít teďka vyhejbat policii, pravděpodobně, hele. Takhle jenom anonymně zakoupím tyjo disk. Jo, počkej. Plagneme to do mechaniky. Tak, zapsat na disk. Ježíš ten zvuk. Já se vracím do svých mladých let, tyjo. Dobře, objednávka. Among Us, Cyril Fog 1. $75 za Among Us, to beru. Tak ukáž. Vytáhnem to. A máme tam, jo, máme tam Bean Astronaut Boy. Fazolkového muže tam máme. A musíme ho doníst sem. To je docela daleko. Já čeknu, kde je policie. Dobrý, to je jenom terorista, co má C4, to je v pohodě. Co? OK, tak ty vole, tohle je správnej chat, ty vole. Tenhle chce hrát Among Us, to nevěřím. $75 za takovou jakože easy věc, jo. Minus 10 samozřejmě za DVDčko. Kupuju další, brácho. Wow, on právě... Zornbab? Ale no tak, hentai, vážně. Lyric chce zase Among Us za 55. Kámo, za 55 se mi nevyplatí ani ty vytáhnout paty. Tak jo, tady to máš. Kámo, ten sound effect splnění mise z GTA 4 je nejlepší, ty. Mám docela dost peněz, já bych mohl... Já si koupím bato. Ten si můžu vybavit, ale vlastně mám takhle 3 sloty teďka na věci. Takže můžu koupit i nějaký CDčka. Můžeme tady hodit na disk. A Mougas? Zatím můžeme stahovat Minecraft. Už jsem našel správný port? Let's go! Tak to bylo rychlý, jenom 58. Family, rodina je všechno. Já jsem zabil tyhle nějakou feministku, která... No to je jedno. Jen tady hnedka přes ulici. Dožně tady u Bitcoin minera. O, podívej se na ten rig, tyhle, podívej se na ty RTXky, na ty minery, na ten celý rig. Oh shit. Kolik to stojí, jo? 500 za RTXku, ty vole, co? Kde? Jo, tady je.
To je drop-off spot tady to, tyjo. Nebudu lhát, že krekování docela vydělává, tyjo. Kamo, dostanu se ještě v téhle epizodě... Jsi v pohodě? Jsi zadal špatný kód na tu bombu, co ty debile? No, ty vole. To je kokot. To je kreten, ty vole. Nemůj se ani odpálit se stylem. A já to musím zase stavět znova, takže tohle teďka můj život. Tady to je ninja, jo, okej. Okay. Já si vlastně, musím pamatovat jako co, komu mám dát co, že jo? Počkej. Ninja chtěl Amogus, že jo? Jo, nice. A Minecraft. Ninja by nehrál Minecraft samozřejmě. To byl dobrý biznis. Čau, Dogana. Co je špatně s tím Doganátkem? Dogmeated, ty vole, oni ti zase namódovali, co? Kamada tam třeba jedny hvězdičky furt, jo. Na denním pořádku je samozřejmě nějaký ten oheň, jo, menší barbecue, jestli chceš něco osmažit, tak vždycky je příležitost. Nemusíš zapalovat kontejner jako bezdomovec. Ty vole, dom má tílko family a dívá se na hentai porno. Tak mě by zajímalo, jestli Family je i jeho oblíbená sekce na Pornhubu, ty vole. Ty vole, chtěl jsem poslat 40, ale vyloženě se to dojebalo u třetího portu, no tak ty vole, Shrek asi nebude. Rozhodně krekování vydělává víc, jak farmení goldu ve WoWku, jako to je bez pochyby. Proč ty potřebuji tolik CDček a proč ty je současný market jako s kreknutýma hrama se docela rozrostl? V nejbližší lokalitě, to jo, možná se jako ty to asi spojí, no. Já musím uživit svoji rodinu, jo. Skládá se totiž z jednoho člověka, to není jednoduchý uživit v dnešní době. Tak kdo nabízí nejvíc? Nejvíc chtějí Minecraft, tak jo, tak jim dáme Minecraft. Já tady to je smrt, já tady musím kamo, tady ten multitasking simulátor. Ten píču z dementní! Já nesnáším ty zasraný zloděje! Ty vole, do pr... OK, ukradni mi něco, ty čuráku! Ale nemusíš mi rozbíjet celou podělanou kavárnu! Zatímco se snažíš dostat k tomu objektu, který jdeš krást! Ty idiote! A vypadla elektřina! Kurva! Já bych nemohl mít vlastní kavárnu. Já bych to nezvládl. To je tak vtipný. Oni sem chodí a odpalujou se. To je tak vtipný. Já to nezvládám! Kámo, to je tak vtipné. On sem přijde a odpálí se. A to lepší je, že když sem přijde zloděj, který sem přišel jenom něco ukrást, tak to rozbije víc než C4 plastická trhavina. Kde mám klávesnici? Jasně, ty vole, samozřejmě, že přilepená ke zdi. Dokonce ani spray tohle nezachrání. A zde, kamaráde, Marky tohle, Markiplier, dobře. A teďka se rozhodl mě prohledat. A to je unlucky. To je unlucky, ty debílku. To je škoda. A hlavně, že týpka s plynovou maskou a páčidlem v ruce toho neprohledáte, jo. Který zrovna obdržel ten disk, jen tak mezi náma. Tak, potřebuji další disky na Shreka, jo, takže... Nicméně, pokud jsi opravdu zoufalej, tak v mezičase můžeme třeba... protočit nějaký ty sloty, ne? Dáme sázku $10. Máme jablíčka. Máme plus $2. To se neplatilo. Tak $10 dalších. Máme melouny, plus $7, ok. O, máme k tomu citrony, a už máme to skoro zpátky. Oh shit, $17, máme to zpátky, ok. To zní dobře. A dáme autospin. To je ta nejlepší feature. Tak tohle je další pasivní příjem, ale musíš mít štěstí. No, docela se to vrací. Nice. No, whatever, nicméně jdem krekovat. Možná bych neměl asi zahrnovat gamble do svého jakože legit podnikání, ale to je jenom prostě... To je to, co by řekl slaboch. Hoří mi tady počítač, to je jedno. Ne. Ne. Dobrý, mám ho. Nicméně, musíme uhasit počítač, zbít zloděje, protočit maty, kreknout hry. Co dělá ten kokot? Máme free spin. $200 ve free spinech. Let's go. Come on, my gamblíme jako absolutní démon. Máme free spiny a tady multiplayer. Oh, stovkovej. Ne, tak blízko. To mohl být jackpot jak zmrt. Free spin a máme connect. Máme správný port, let's go. Ok, máme Shreka. Zase někdo zdrhá bez placení. Já nemám baseballku, abych ho zbil. A ten týpek vypadá docela tvrdě, tyjo. Dobře, never mind, tak ten mi prej nezaplatí. Krekuješ, manažuješ kavárnu, gamblíš tady, do toho ještě samozřejmě zapneš WoWko, můžeš farmit golemy, manažuješ, gamblíš, krekuješ, farmíš.
Jo, jednoduchý prostě multitasking simulátor prostě. Počkej, proč ty exploze jsou ty vole v mým vovku najednou? Skvělý. Ty výbuchy tam jsou, vlastně to, ono to gamblí, i když ten počítač je vypnutý, tyjo. A mám 1500, ty vole, to je ten gambling docela jede, řekl bych, jenom teďka na chvíli přestaneme gamblit na to, aby jsme prodali naše Warcraft coiny. Počkej, zloděj. Ty kukut! Tak ten už asi, ty vole, normálně s tím, jak jsem ho furt mlátil, tak jsem mu vlastně ta hlava zarazila zpátky, úplně takhle do záru. Já mám furt ty tutorial tasky, takže asi by je jako chtělo je splnit, no. Je to case, monitor, jo. Já jsem tyhle věci už měl asi koupit dávno. No, takže rovnou koupíme i nějakou židlu. Jo, tentokrát i lepší, jak plastovou. Klávesnice, nějaká lepší. Monitor. Dáme LED, kámo. Myška. Nějakou klasickou černou. Mousepad můžeme koupit. Chceme mousepad? Tenhle je cool. Ten koupíme. Asi zase old, kámo. Stůl je jedno. Stůl nikoho nezajímá. Možná. 1800, uf, to je investice. Dobrý, ale aspoň jsme aspoň tutoriál, který jsem měl splnit už dávno, ale dobře no. Systém detekoval... Ty vole, já ten Half-Life nekreknu! Systém detekoval až moc, ty vole, jak já to budu posílat po 15. Já jsem zase pod stovkou, já to nikdy nekreknu. Dobře, Camel Prime je docela rychlej, tyjo. Camel Prime je docela rychlej, teďka si můžu aspoň dát do batohu. Třeba celý stůl si můžu dát do batohu. Tak, mousepad. Velice cool. Tady chybí case. Ty vole, on někdo ukradl celý case? Ježiši Kriste. Já ztrácím ty vole víru v lidstvo, takhle by to nešlo. Hej, chceš trošku spray? A tady jeden hasičák. Skvělý. Kokot, ty vole, to jsem se lekl právě extrémně třeba. Teďka mě zajímá, jestli to bylo very dirty už i předtím, než se odpálil, nebo až potom. Víš co, já to dneska mrdám, ty vole. Já už jdu spát a jdu si to uložit, tohle nemá smysl, ty vole, to není možný. Vezmu tady tip od bezděláka, dám mu stovku. To vyloženě jsem si mohl koupit, Bitcoin miner už předtím, bez ní. Bezděják zase chce akorát tvé solidní jako škváro a nic za to, ty vole, nic za to. Na to fakt seru dneska, já jdu spát prostě, já jdu spát. To nemá smysl dneska, fakt že ne. Ty vole, miluju prostě ty rána, kdy prostě takhle otevřu vrata do svojí práce a vidím to takhle. Zasraný pondělí. Je tady nějaký chlápek, který se motá do našeho biznisu. Udělám ti laskavost, když ho zbiješ pro mě. Na jeho tílku se píše FAMILY. Tak já se jenom zajdu pro pálku. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. To je fajt, ty vole. Tak, hotovo. Očekávám nějakou pořádnou výplatu. 200? Ty vole, za to budu klidně být lidi. Kolik mám? My máme 2000? My jsme vyhrali nějaký jackpot. Já ti říkám, hele, tady ta loterie je extrémně overpowered. Ona fakt jako prostě v pozadí generuje ty prachy. Potom ještě je tady třeba, potom je tady skin case a ten třeba vydělává nejhůř. Jo, máš tady prostě bedny jako v CSku. Klikneš, najdeš zasranej ty vole vrták prostě za $15. Se vůbec nevyplatí. Jo. Možná potom ty víc raritní casey se vyplatí víc, ale jinak prostě to nemá smysl, to nemá budoucnost. Tenhle gamble zase na druhou stranu, ten má budoucnost. Jenže já mám pocit, že jsem ještě jako se vůbec nikam nedostal. A já se hlavně chci koupit nějakou arkádu. Soul Killer za 200, ten nějaký příšerný. Koupíme radši tady ten o něco lepší. Nějaký za 500. Arkády jsou dobrý. Arkády jsou dobrý, jako rychlej zdroj peněz. Protože oni jako k tobě ani nebudou chodit, aby ti zaplatili, oni vložejí ty peníze, logicky, rovnou do toho automatu. Takže to máš prostě zaručený příjem, bez prostě jakýhokoliv jako problému, že jo, bez toho, aby ses musel o nic starat nebo tak, takže to je velice dobré. Takže kam to postavíme? Tak jak nějak do rohu. Až se zase přijde zloděj, tak to úplně totálně rozháže, ale tak co se dá dělat. Začínám si myslet, že máme jako docela, to je mašina pro boha. Co mi líbí, jak to je v tom malém boxíku, jak se to prostě vybalí. Ty vole, tak tohle bylo dobrý, ono to skoro nic jako neodhodilo ani moc. Tak tohle byla ta nejlepší exploze, jo, sice jako můj zákazník zemřel, jo, a nemůžu už z něj sebrat peníze, ale tohle byla jedna z nejlepších explozí, co jsem kdy zažil.
a ta mrtvola mi napsala špatný hodnocení. Sakra. Kam oni furt píšou, že ty počítače jsou plný prostě virů. A nevím, co s tím mám dělat teďka. Já vezmu tady ten case a vyložně CRTčko a jdu je prostě prodat. Já už na to nemám nervy, ty vole. Oni furt, že ty vole, to je zavirovaný a špatný. Dáme za to aspoň něco dobrý. Ty vole. No, nic moc, hele, ale. OK, simple. A ještě monitor. O, počkej. Ne, ty vole, ne, to bylo 600. Fuck. To je moc. Kdo na to má mít peníze, dělá... Co já, ty vole, kradu? OK, employees. Můžeme si najmout nějaký lidi, který můžeme platit. Nějaká stráž, která tam nepustí teroristy. Bouncer, který nepustí zloděje a zákazníci, který nebudou platit, tak ty sejme. Skvělý, a zase mi to tady hoří. Mám tady Roombu a maskot, který přiláká další lidi. OK, beru pandu. Rozhodně beru pandu, to je základ. Ty exploze furt na tom monitoru, já nechci vidět ten gamble. Jako bouncera rozhodně chceme. Protože jako tolik, co proděláme v lidech, co neplatí, a to, co proděláme v tom, i když přijde zloděj, který nás jako chce okrást. A jako potřebujeme teďka i cleanera, protože už mě nebaví vyloženě uklízet. Ne, počkej, tak koupíme i proti teroristovi ochranu. Tak, už je tady Roomba? Už je tady Roomba, který by měl zamést jakože všechny ty hovadiny tady. Tady máme pandu. Ty koko, tady máme prostě soukromou bezpečnost, ty obří glock. Má prostě Tommy Gun, on má regulérně Tommy Gun, ty vole. A tady je bouncer proti zlodějům, tak to je výborný. Týpek ho prostě sejmu, ty vole. Peněz, jako je to docela worth. Počkej, sleduj ho. Ještě jako na závěr bych asi chtěl ještě pořídit nějakou konzoli, ty jo. Počkej, už teďka to je přes budget, ty vole, to jsem se trošku přepočítal, ty vole. Tak, dobrý, skvělý, jako komponenty levitujou, aspoň tentokrát, takže je můžu jednoduše sebrat. Tak, do pořádného pařanského ráje, úplně dozadu, dropneme tu konzoli, televize, boss židle, je to prej, jo. Xbox 360, jeden ovladač, počkat. Je k tomu jeden ovladač k PlayStationu a jeden ovladač k Xboxu, ty vole. To je teprve rebelství, ty vole. A už gamesí. Oh shit, už jede Among Us, ty vole, na konzoli. Let's go. Ona to fakt jede na PlayStation ovladači. Xbox.